A všichni vítám vás u tohoto videa. Dneska to je balíček od mojí kamarádky. Jsme si vyměňovali LPS a takhle. A že tak, už mi přišel balík. Balíček už mi přišel. A že tak. A dala mi to teda takhle osobně do ruky. A zabala mi to teda do tohohle. Ještě to napsala pro Natálku, tady pro Natálku. Co to teda není vidět, ale asi jdeme na to. Takže, proč je tady izolepa? To je jedno. Takže jdeme to rozbalit. Tady asi to vidíte hovno. Takže počkejte. Tak. Asi to bude rozbalovat, tak to bude lepší. Na to teda mega těším. Tak jo. A my jsme se domlouvali, na pečopácích jsme se domlouvali, že já některý teda scháním, takže tak, jsme si některý teda dali. Takže tak, už to mám teda rozbalený, nejen teda co v tom bude. Budou tam teda ty pečepláci vlastně, který jsme se domluvili. Ale jinak nevím, co v tom ještě je. Ježiš, tady jsou gumičky. Počkejte, tady ještě něco je. Ještě něco je. Mně to nejde vyndat. Ach jo. Hotovo. Tak. A to rozbalím. Tohle dám. Sem. A tady mi spadla gumička. Jste mě mohl vidět. Takže tohle, tady je, nevím co to je, tady je něco, nějaká postel, koukám. Gumičky. A to je právě hezké, že si to rozbalím. To bude asi postel, ale nevím, ale bude to asi postel. Bublinková folie, to úplně miluju. Zase budu praskat. Ano, je to postel, je to dobře, já. Tak taková to postel vyrobená a je strašně pěkná. Má teda ještě tady jako ty háčky a tady také ozdobený, je prostě postel a je to hezký. Moc ti děkuju. Tady jsou prostě gumiček a jdeme asi nejdřív na tohle. Asi. Ježíš, to je krásný. Ježíš, to je cute. Ježíš, to je krásný. To bych teda nikdy nenakrsla tohle. Takovej to obrázek. Kaj to má minut? Je to teda hezký a moc ti za to děkuju. Asi někam dám na nástěnku. Jo, tady ještě něco napsaný. To jsi ty. Jo, aha. Tak děkuju. Takže, dobře, že jsem to já. Takže tady, tohle, co to je, takže nejdřív jdeme asi na to malinký, takže tady něco malinký, a tady jsou dvě malinký, takže, ježišmarja, co, jsem zvědavá, co tam bude, ježišmarja, už mi to padá, ježiš, jsou to tady ty pečopáci, ani jsem nevěděla, že, to jsme se teda nedomlouvali, ale děkuji moc. Jsou teda moc pěkný a děkuji ti teda moc. Další. Tady nějaký překvapení, tak to si nechám na... A tady je bonus. Tak nevím, jestli mám dát překvapení nebo bonus, tak asi... No to nevím, tak jdeme dál. Už to má 4 minuty a já jsem teď jenom začala, ty vole. Takže... Ježiš, má gumičky. A je to tahle chobotnička, to je moc synky krásná. Já jsem ji teda měla, ale potom jsem ji ztratila. A moc ti děkuju. Tady ještě něco malinkýho. Takže tady máme... Ježišmarja, tady něco vyrobeného, nějaký zmrzlinky. Ty jsou teda strašně pěkný. Jako jehodová a vanilková. A moc ti děkuju.
tady něco tvrdýho. Takže, tady myslím, že bude pečopak. Ano, je tady. Já jsem tohoto budočka. Je tady ještě tuška, jsem se ani nevšimla. Ježiš, to je pěkná. Větruše. To je moc pěkná, děkuju moc. A tady je takový ten pejsek, já jsem ho měla, ale s tím jeho jedna holka ukradla. Děkuju moc. A tady, promiňte, že musím, ale musím prostě rychle, protože už to má 5 minut. Tak, a je to tady tato kočička. Na tý jsme se taky domlouvali. Má teda také nakreslený to srdíčko, ale to mi nevadí. Děkuju moc. To je strašně pěkná. Já tady ty sedící kočky teda sbírám, takže tady je bonus a překvapení, takže asi jdu nejdřív na ten bonus. Možná na ten bonus. Takže Ježiš, ty jsou krásný. Jež děkuju moc, takovýhle krásný náušničky. Já teda náušnice sbírám, tak teda nosím, takže děkuju moc. Jsou nádherný, moc ti děkuju. Jo, tady ještě jeden. Takže, už to má teda 6 minut, tak nevím. A tady je, na ní jsme se domlouvali. Takže tak. Je moc hezká, děkuju moc. Na ní jsme se teda domlouvali. Takže, tady to překvapení. A máme tam na další naušnice. Ježíš, to si nemusela. Takže další naušničky. A děkuju moc, jsou strašně pěkný. Takže takovýhle zelený. Jsou taky teda pěkný. Takže to je všechno z tohohle balíčku. Že je všechno, ano. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, dejte like a mějte se hezky. Ahoj. Mějte se hezky. Ahoj.